Jsme tady s novým přístupem, s novým pohledem. Ostřete mimo, neostřete vůbec. Zkuste vidět jako my. Skupinu Unfocused založil pražský fotograf Ladislav Hovorka, proslulý především svými ženskými akty, který se k technice záměrné rozostřenosti paradoxně obrátil po své dlouholeté praxi v oblasti superostrého vnímání, v oblasti reklamy. Mě hrozně štvou takový ty portréty celebrit, kde vidíte každý pupínek, každou vrásečku, každý chloupek, kde můžete spočítat. To se mi zdá jako nadbytečná informace. A od toho byl už jenom krůček k tomu, že se ta nadbytečná informace odebírala dál a dál a ty fotografie byly neostřejší a neostřejší. Skupina Unfocused, jejímiž členy jsou také fotografové Harry Farkaš a Libor Kousal, nabízí divákovi i aktivní spoluúčast na uměleckém zážitku, třeba jen tím, že s fotografií může podle libosti otáčet. Divák sám začne být kreativní, začne si něco představovat, začne se s tím zabývat a případně se z toho i poučí. Poetické fotografie Ladislava Hovorky, které jsou vůbec první prezentací nově založené výtvarné skupiny tvořící záměrně neostře, najdete v ostravské galerii Chagall, kde výstava potrvá do konce roku. Kristýna Staškivová, Česká televize.